všichni? Ne. Ne. Zavřeme teďka dveře. Máte to tady hezký, ale my se asi vážně nepatříme.
přijďte nás navštívit. A mějte se tu krásně. Bude se mi stýskat. To jsou ty tvoje noble moresy. Já jsem nikoho do ničeho neudělala. No, tak kdo se z nich snažil udělat šlechtice? Na mě se nedívej. No a na koho se mám dívat? Tam se dívej. Rácová? No jo, máš pravdu? To nám do všeho mluví. No veličenstvo, vždy jsem plněla vaše přání a chtěla jsem pro vás jen to nejlepší. Co to nejlepší? Jen se podívej, kam to došlo. Herbert, bude se dneska jíst nebo ne? Počkej, tati, teď neruš. A jdu do kuchyně, tady bych umřel hlady. No, ještě ty tomu přikládej. Mě do toho netajte, já jsem v důchodu, já nic nemusím, ani čekám na jídlo. Porád mě přišla chuť. Mně také. Mám nosit na stůl? Ano, noste na stůl. Ne, neroste. A nechte na stůl o samotě. Stát! Ty nikam nechoď. Já? Ne, ty. Ty! Vaše služba, veličenstvo. No vaše služby už nebudeme potřebovat. Cože? Máte výpověď. Za všechno, co jsem pro vás udělala? Já si nemůžu vzpomenout, když jste nám byla potřebná. Co říkáš, drahá? Máš pravdu, drahý. Také si nemohu vzpomenout. Tak s Bohem, rádkně. S Bohem. Já si práci najdu vždycky, ale vy budete litovat. Já? Litovat? Lituju toho, že jsem to neudělal dřív? Tak se uklidni, drahý, a pojď se lehnout. Máš pravdu, drahá. Ráno moudřejší večera. Někdo
Černomore? Co se děje? Nic, jenom zkouším, jestli to funguje. A teď už zmys. Počkej, králi, ty budeš litovat, že jsi mě neprávě vyhodil. Nemáte něco k jídlu? Já mám v říše takový orchestr, že bych mohl hrát na vále. Tak pojď ty, hladovče. Máme tu polévku. Povídáme v pánsko, chceme obědat. Tak, hone!
hodina. Co říkám hodina? To mi už dlouho nikdo neřekl. Taky ti to sluší? Taky ti to sluší, co to říká? Ty jsi však pozorný. Podívej, co jsem ti přinesla. Já myslel, že jí zničili. V celém mém životě pro mě dobrovolně nikdo nic neudělal, až teď ty. Černomore, co se ti stalo? No nic. Asi smítko v oku. Strašně třásla strachy. Já jsem totiž nikdy v životě nic neukradla. Ty moje chudinko, to všechno si udělala kvůli mě? No, ne to úplně kvůli tobě. Já jsem se totiž chtěla pomstit králi za to, že mě neprávem vyhodil. Já už vím, proč ta hůl nefunguje a proč jsem pořád bílý. A proč? Protože... Co protože? Protože jsem...
z tebe to leze jak žába z těsta. Protože jsem se do tebe... Co do mě? Protože jsem se do tebe zamiloval. Tak, je to venku. Co? Cože? Ty do mě? Já myslela, že by se mi to nemůže nikdy stát, aby se do mě někdo zamiloval. Ale já taky nevím, jak se to mohlo stát, ale je to jediné vysvětlení, proč ta hůl nečaruje a proč jsem pořád v bílém. No ale ty se mi teď taky líbíš. Ale jak je to s tou holí? Ta hůl totiž byla vyrobená z veliké zloby a čarovala jenom s takovým člověkem, který měl v sobě veliké zlo. Takže ty už nejsi zlý. Ne, nejsem. Jak to? To zlo ve mně zahubila láska k tobě. To je krásné. Ale co teď budeme dělat? Ty už nemůžeš čarovat a... Já jsem bez práce. Půjdeme na náš rodový hrad. Ty máš hrad? Ona je to spíš taková zřícenina. A bydlet se tam dá v jedné místnosti. Teda, když se uklidím. A ty myslíš, že já to zvládnu? Já jsem totiž nikdy neuklízela. Ale proč bys to nezvládla? Budeme na to dva! A král! Král, ať si trhne nohou! Nepoznám, jak jsi úžasná! To se o mě opravdu myslí. A myslí? A pojď! Budeme z tohohle smutného místa. To bylo moc dobře, že? Tobě je tam dobře. Od té doby, co jsme se vrátili, tak kolem tebe ještě tam jako služka. Ale prosím, tebe, ty jsi taky lítala, nevadilo ti to? No nevadilo, dokud jsem nepoznala zámecký život. No Ligo, ani věřni jsme, že jo? To je krásný, že? Za to ty teď leníš. Já tady vařím, peru, poklízím. To si pořád stěžuješ, že nám tady dobře a to je důležitý. Tobě je tady dobře, všechno ti dám pod nos. Tak ty chceš říct, že ti se máme jí dobře, jo? Už mě to tady nebaví. Co? Mě to nebaví pořád. Poslouchá, jak si stěžuješ. Já tady nemusím být. No to nemusím. A pojď z těho hůzne zpátky na zámek. Ne, tak. Je, chtěla bych vždycky panička napinděná, tak tam je. Ty bručon a burán. Ale prosím tebe, ten proč jsi z toho burana brala? Protože jsem byla mladá a hloupá. Ano, mladá už nejseš a hloupá jsi zůstala, tak ano. A taky. Co? Taky jsem byla... A víš co? Já nevím. Víš co, já už tady s tebou nebudu! Na zbar extrály! No to přijde, svolej! Na zbar matko! No na zbar, co ty tady děláš, prosím tebe? Já tady dělám, prosím tě, naši mladí dělají jednu kravinu za druhou. Tak jsem se rozhodnul, že půjdu za tebou a zajdem na ryby, abych se trošku uklidnil. To máš výborný nápad. Budeme hned, protože já si mám nervy na pokoj. Počkej,
počkej, prosím, ale ještě nikam nechoď. Já tady mám takovou záležitost vyřízení. Budem radši, ne? Ne. Pojďte dál, tady vás neukouslou, pojďte. Dobrý den. Tady je. Rácová. Rácová, co ty tady děláš? Mí chalupě se žádný panský mora si zavádět nebudou, tě upozorím. Tam tedy kdo se za tebou schovává? To je Černobor. Já myslel, že ten sičák už je dávno mrtvej. Počkej, ale já ho... Co bude koukat? Prosím se, uklidni své čáky! Sedni si! Já ti to vysvětlím. Nož není zlej. Tak co tady dělá, prosím tě? On se úplně změnil. Opravdu se změnil. Je úplně jiný, už není zlej. A jak to, že se změnil? Sičáka ho! Praštím tě! A vyhodí! Prosím vám. Jestli teda můžu něco říct. Ne, už se nemusíte bát. Já jsem tě nebo. Já už nejsem zlej. Já už nejsem zlej, a za to všechno může tady Rácová. Já jsem se totiž do ní zamiloval a ta láska zahubila tu zlobu, už neumím ani čarovat, jsem obyčejný člověk. No jo, láska je mocná čarodějka. Já jsem je totiž potkal cestou sem a říkali, že jdou z království pryč. On se nepřemluvil, aby nikam nechodili a Rácová mě řekla, že ji náš mladej vyhodil. Prosím tě, proč ji vyhodil Rácovou zrovna? No. Já nevím. Ale za všechno můžeš vlastně ty... Samozřejmě. Ty jsi to všechno odstartoval svým svým odchodem. Víš? A oni si pak mysleli, že za všechno může tady Rácová. Ale ona přece za nic nemůže. Teď ona dělala jenom to, co po ní mladí chtěli. No, když to říkám taky. Prostě ty mladí to přehnali. Ježišmarja. Já toho kluka asi přerobím. Chvilku dělá krále a už je všude samý průžba. No. A co s tím má společného? Dále ten Černomor. Prosím vás, můžete mi říkat jinak. Teď, když už neumím čarovat, a jsem jen obyčejný člověk, jako my. A jaké bys chtěl jméno? To bych mě taky zajímal. No. Jaké by měl mít jméno? Peťa. Český Peťa. Já už to vím. Já bych se chtěl jmenovat po mamince. Ona byla strašně hodná. Jmenovala se... Miluška. Jmenovala se... Už je to dávno, vy. Olbříška! Olbříška se jmenovala! Olbříška! Jmenovala se Olbříška! To ti budeme říkat, že jsi Olbříška, ne? Ne, počkej! Pro kluka je Olbří! Olbříška! To je krásné jméno! Ty můj kolbě! Se na někoho něco, pak to nemůžem do Olbříška. Jsme si to tak hezky vyjasnili. Nedáte si bramborovou kocku. Ty ne. To je prostý. Proč se něco tak dobrého nevařilo u nás na zámku? Nic lepšího jsem v životě nejedl. No. A hlavně nám do toho nikdo nepovídá, jak máme při tom sedět, že jo, Rácová, to? Pověděla si sedět, kde chceme. A jen si berte, už mám chuta. Ty ne, to je pro hosty. Robí vyprávý. Dobrý den, Rozpolek. Dobrý den. No, děvča,
taky. A paní Rácová. To je přece Černomor. Toho se nemusíš bát. On je teď úplně jiný. On se změnil. A jmenuje se Oldřich. A patří tady k Rácovi. Oni se mají rádi. A pojďte, vemte si bramborovou placku, než je všechny snědí. Děti jsou hodně. Ono by jim to totiž nevěděl.
rozhodl odejít z ty zlatý plece, víš, do hodnička? Já vím, ty se tam nehodíš. Já se tam nehodím. Co jo? Ty se tam nehodíš. Ty seš vesničan a kouká ti slama z bod. Jo, slepiči, králiči. Z tebe zase kouká peř. Teď jsi mě teda ale urazil. Teď jsi mě urazil. A kde je prosím tebe, ne? Ty se mě obudíš. Jo, jo, jo. Musíme se trochu poškálit, aby jsme věděli, že do druhého máme rádi, ne? Tak vidíš, o čem ono to králování není žádné čarování, kdy se používá rozum. A teď mi vlastně došlo, kdy mě chtěli jít na no jo, to jsme chtěli. Víš co, my je tady v tichosti všechny opustíme a teď na ty lidi. A vy tady zůstajte a buďte potichu, abyste nám ty lidi nepošli. Určitě máte, že se budeme našli.